Co? Proč jsem si to kolo dal tak daleko? Těm se vyhýbejte. Jo. Tam nejezděte. Jo, určitě. Právě nastal čas jezdit. Vítejte u nového videa. Dnešní video bude zajímat zejména všechny z vás, kteří se rádi učíte nové triky na kole. Protože máme pro vás 10 triků, které se můžete naučit tohle léto. Jdem na to. Jako první trik jsem si dneska připravil takovou specialitku, která mě v noci napadla. Nazval jsem to surfer do dropu. Jedná se o to, že se musíš rozjet, skočit nohama na sedlo a dropnout do patníku. Jo. Tak to bylo, to vypadalo... Je to docela jako hrozivý, protože když jsem si zkoušel nějaký první jako pokus, tak jsem se docela dost bál, ale dá se to vychytat, že vlastně v momentě, kdy jedeš těma nohama na sedátku, tak před patníkem nebo před obrubníkem, tak zvedneš trošku přední kolo a musíš vlastně dropnout nohama i do pedálu. Já si to zkusím ještě jednou a pak vyzveme inženýra Ondrise, aby to zopakoval. To zdravím, protože jsme se dneska dohodli, že každý ten trik musíme oba zopakovat. Přesně. Takže surfer. To je boží, to zkusím někdy v bikeparku. Z nějakého velkého dropu. Z velkého dropu. Jedeš. Hop, teď. Naskočí. Tak, jau. To se stává, když to nedoladíš. Jsem zvědavý, jestli druhý pokus bude lepit. Jo. Tak než se pustíme do dalšího triku, tak já bych tady oznámil, že Ondris zdokonalil ladění jezdce s kolem, protože ty normálně boty sedí s barvou rámu. Fialováky, no. Dostal jsem za zásilku od Joybikeu, tohle jsou boty First Degree. Poslední rok je testuju místo 510 Freerider Pro a za mě je jako dobrá volba zatím. Pecka, tak pojď nám ukázat tvůj trik, co to bude. Bude to nosepeak drop do schodů. Hezky, těším se. Nosepeak je můj oblíbený trik, takže ten mám rád. Půjde vlastně o to, že se rozjedeš, zabrzdíš na horní hraně toho schodu a z vidlice se vlastně odrazíš a pošleš to do těch schodů. Takže jedeš, připravíš se, plná brzda, hop. Hezky. Já jsem si tam docela počkal na tom předním. Dám ještě jednu ukázku, kdy to můžeš urychlit. Dáš brzda a hop. To už je takový jako skoro nosebong, akorát tam dáš tu brzdu. A tam právě každý si může vybrat, jak dlouho na té hraně bude držet. Jo. A já musím říct, že ten pocit, kdy se ti to povede vlastně sešredit do obou kol do schodu, tak je strašně dobrý. Takže doporučujeme, jdu to zkusit. Jsi na řadě. A cíl je dopadnout obouma kolama do schodu. Yes. Zajímavý projekt. Další trik, tenhle trik bych nazval ninja. Není to ninja drop, ninja drop se skáče jako, že držíš celý kolo, ale tohle to bude ninja, když z tohohle vyššího bodu musíš skočit do stojícího kola. Já bych tady podotkl, že tohle je za mě teda ještě jako mnohem těžší než ninja drop. No protože... to, že jako já jsem to kdysi před mnoha rokama dělal párka, Ondris to dělal taky před tím rokama. Ondris to dotáhl do absolutní dokonalosti, což tady asi zřejmě za chvilku uvidíte. Jo. Takže zaspomínáme a já si to jdu dát. Kali, musíš vlastně trefit 4 body jako. Jo. Ty kráso, tak to je hroznej vraždič. To zdravím. No tak já to asi nebudu prodlužovat a jdem to zkusit, no. 4 body. Blázen, pojď. Proč jsem si to kolo dal tak daleko? What? Hustě. Tak teď jsem se modlil za tebe, ale dobrá trefa teda jako. Ochu, tak dnešní video docela jako... V dnešním točení jako zažívám dobrý hektiky. Nečekal jsi, že se dostaneš do takové pozice, že? Do takové psychické pozice. Jo, to je hrozné. Víš, jak třeba, když spadneš při nějakým jako určitým triku, tak se ti ho pak jako nechce dělat. Jo. To je přesně ono. Vůbec nevím, jako. Tak. Vedle. Holeňovka. Holeňovka. Ne, naštěstí nebyla. Nebyla, ale... Tyjo, no to je tak, když netrefíš ten jeden bod. Seš ready? Ne, na tohle nemůžu být nikdy ready. Zase noha. Ale přední teďka. Ale můžeš hodit ručník do ringu, jako. Do třetice, třetí holeňovka. Jestli si dám třetí holeňovku, tak už to nejedu. Yes! Jo!
další věc, ještě než začneme, tak máme důležitý info, že tohle video je stavěný tak, že vám ukazujeme 10 triků na léto a členové našeho YouTube kanálu si budou moct v komentářích vybrat, jaký z těch triků budou chtít rozebrat v následujícím trik typu. A stejně tak samozřejmě i patroni v naší Bikeademy. Přesně tak, i naši patroni v Bikeademy si můžou vybrat, jakou tu věc by chtěli třeba rozebrat víc, aby ji mohli potrénovat. Jo, takže my do členství i do Bikeademy hodíme dotazníček, budete tam moct si říkat naši přátelé, kamarádi. Jo, jo. Jo, jo. Člení a Ondřej zde ukázat další feature. No, půjde o takovej jako švuňk do patníku. Já to mám docela rád. Je to docela na trefovačku. Mm-hmm. Jde vlastně o to, že ty se rozjedeš mírně ze šikma proti patníku, uděláš si z toho takovou klopenku a vlastně zkusíš to tam takovým jako smykem poslat, aby ses opřel obouma kolama, odrazil se a znovu vlastně z toho vyjel. Trošku rychlosti je důležitý. Hustě. Nikdy jsem to moc nevyhledával, je to takovej test výpletu mimo. Jo, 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 to je pravda, no. Možná i test sedřené kůže, když se ti to nepovede. Jo, dobře. To bylo taky opatrný, zkusím ještě jeden teda. Pojď. Jo, hustě. Takže já stejně jako asi i vy jsem jezdec, který rád jezdí po zadním kole. Základní takovej trik, kdy jezdíte po zadním kole, je výlíčko. To znamená, že máte sedlo nahoře, sedíte v sedle a jedete po zadním kole. A teďka jde o to, že my si v tomhletom triku, který jsem nazval výlíčko bez šlapání, tak vy si zkusíte z toho šlapání ve výličku dostat takový perfektní balanční bod, abyste mohli na nějakou dobu přestat šlapat. Jo, takže to bude takový trošku a la manuál, ale v sedě. A je to velice zajímavý se v takovém bodu odstnout a vlastně koukat, co to s tebou jako dělá. V jednu chvíli přestanu protáčet pedály dopředu. A pak to zase chytím. To je jako super trenažer pro toho, kdo umí výlíčko a snaží se učit manuál. Přesně tak. Takže rošlapu výlíčko a přestávám šlapat. Dobrý. Teď mi jako fouká hodně, bych chtěl podotknout, takže pojedu do zatáčky. Ale jedu si. Vidíš, jak mě to stáčí? A teď mám začít šlapat. No a právě, přesně. To je právě ten jako for proti manuálu, že když ti padá kolo při manuálu, tak už s tím asi jako... No musíš hodně tělem. Jasně, jako dozadu, ale když už ti nepomůže to tělo, tak nic. Ale jo, tady jo, máš jo. Pořád tu možnost toho šlapání. Jo, jo, jo. A v tom je to vlastně revoluční. Dobrej, dobrej trenaž. Že zkoušejte si, je to fakt takovej balanční trénink, perfektní. A protože myslím, že víc riderů umí perfektní výličko než perfektní manuál, takže je to takový, může to být takový mezikrok. Co to bude? Další triček bude v podstatě bar spin, ale bude takový zjednodušený. Pro ty, kdo mají tady tenhle ten systém, že můžou protáčet řídítka, mm-hmm. anebo pro ty, co ho nemají a mysleli si, že to je zbytečný si ho dělat, tak není, protože bar spin, já sám bunnyho bar spin neumím a na enduroku je vlastně taková super easy varianta, že ty vlastně jedeš, chytneš si kolenama sedlo, nadhodíš takhle přední kolo a v ten moment ty můžeš jako pouštět ruce, jak chceš. Mm-hmm. Takže můžeš vlastně tam ten bar spin potom hodit, vypadá to pak takhle. A je vidět, že to mám hodně v ruce. A co je ten banger? Teď přijde ten banger, že si ho můžeš dát i z patníku. A jelikož dneska jsi to nikdy dávám, nedělal, že? Myslím. Jelikož dneska dávám všechno na první dobro, tak to bude určitě hodně zajímavý. Takže jedeš, nadhodíš. Dobře, ale my chceme čistší dopad obouma kolama na zem. Dobře. Jo. Tady máme ještě jeden detail, který Damek sladí. Je dobrý, když si vyzkoušíte protočit ty řídítka a neštrejchá vám zrovna řídítko od sedla. No, nejdobí mě to sedlo třeba trošku vejš, ale já jsem zjistil, že když to mám trošku vejš, tak mě škrtá řídítko od sedla. Dobře. Takový jakýsi čarování. Dobře. Ale pozor, jde o to, on je to jako takový srandovní vtipný, ale
Ono, když to jako třeba nechytíš, to řídítko, i třeba při tom dropu z patníku, tak ono ti taky může udělat neplechu. Jo, to je pravda. Každopádně vím, že tady hodně třeba i diváků, kteří mají dirtový kola, kteří nemají vůbec přední brzdu, takže tam ty bárka můžete zkoušet furt. Tady trik číslo 7 a je to takzvaný bump, už jsme to někdy i ukazovali, ale určitě při takovémhle tréninku na patnících je dobrý to zopáknout, takže rozjedu se proti patníku, nebo jak někdo říká obrubníku, přední kolo bump, zadní kolo bump a necháte vlastně ty nárazy províst ještě takový vyšší bunny hop, než kdybyste to dělali bez toho. A teď rychle. A teďka si dáme trošku bump z petelice. Takže velká rychlost. Dobře. Full gas. Ondry zde rovnou over. Jsem chtěl říct, že možná zábavnější jsou ty zvuky toho kola, než ten trik. To byl bump styl kovadlina. Aha. Musíš, protože když chceš hodně letět, tak do toho musíš pořádně nabombit. Dobrý den. Mně jako nevadí, co tady děláte, jo, ale spíš jako těm se vyhýbejte. Jo. Tam nejezděte. Jo, určitě, já určitě. Já vidím na kamerce. Díky. Jo, zatím. Naschle, díky. Máme tady osmý trik. Myslím si, že se jmenuje Moonwalk, jestli to je správně. Teďka jsme dostali zrovna Sekeres. Ale velice příjemný, slušný a můžeme pokračovat dál. Jo. No a půjde vlastně o to, že postavíš kolo na přední kolo, dáš si trošku vyšší sedátko a začneš tak jako ťapkat po tom předním kole. A jedeš pospátku. Ty kráso, to si pamatuju. Jednou jsme to dělali, ano. A jakž takž to šlo, tak uvidíme, jestli To by to lepilo, mě moc ne. Hezky. Hezky. Nekecej. Dobře. Yes. Pěkně. I tohle to asi vypadá tak jako nenápadně, ale extrémně nepříjemná věc, no. Takže já jsem to tak jako polechtal, poškrabal a přiznám se, že mi to stačí. Jo, tak je to jako věc, která se dá hodně dlouho trénovat. Jo, jako no, tomu dát fakt pár jako týdnů, fakt jako intenzitku, tak pak bys si tady baletil. Ale za dnešek za mě dobrý. A jdeme dál. Jsem se posunul na trik číslo 9. Takže devátý trik, nazval jsem ho jako 108 denou spik z patníku. A jedná se o to, že pojedu vlastně kolmo k tomu patníku, k té hraně, odhodím zadní kolo skoro 180 stupňů a skončí to fejky. První nácviková fáze, taková lehčí, je taková, že jedu, udělám takový oblouček a jenom odhodím zadní kolo dolů a pokračuju dál ve fejky. Jo, tohle to je první fáze. A teďka to gro, ten no speak, znamená, že já si oběma kolema udělám takový hop o devade, píchnu se tam tím předním kolem, takže no speak. A využiješ a jako toho tlumiče, který tě odstřelí. Přesně, a přímo do fejky. Jo, musí to být celý víc dynamicky, takže jedu. Vlastně, to vypadalo pěkně. Jedu rovnou ten styl s tím bumpem. Aha. Takže rozjezd, ani hop. Bump! Mega dobrý! Tak poslední trik bude takovej spíš srandovní, než že by k něčemu byl, ale určitě si to každý můžete vyzkoušet, protože půjde o to. Jednoduchý úkol, jestli zvládnete kolo položit na zem a zase ho zvednout, ale tak, abyste na něm zůstali pořád být. Aha. Jedu, chytnu sedlo, zabrzdím, položím. Zaberu, odjedu. To bylo, když jedeš na nákup. Jo. Mega. Na první pokus v podstatě. Dobře, ty kráso. Pěkně. To je dobrý. Damek zavdal. Tak proč takovýhle věci neděláme furt různě tady ty dnešní třeba v bike parku na lavicích a tak. Super. Jo, pěkně. Díky. Tak jo, to bylo pro dnešek všechno. Díky moc, že jste koukali a jak jsme říkali uprostřed videa, tak naši členové YouTube kanálu a patroni z Bikeademy si budou moct vybrat z tohohle videa nějaký trik, který potom detailně rozeberem v našem trik tipu. Byla to strašná zábava, rozhodně všem doporučujeme zkoušet takovýhle věci. Během léta je na to samozřejmě moc času, protože je dlouho světlo a určitě nám napište do komentářů, který z těchto triků vás bavil nejvíc. Díky moc, že jste koukali a pokud se vám líbí to, co děláme, tak nám dejte like, komentář.
odběr a těšte se na další videa, protože my jedeme dál! Look, okay, she sent a pics of me before they hit the ground. All night we run them numbers on a fitness app. This is a cricket match, couple day affair with your wife. You think she leaving with my hoodie, told her give it back. Stop off at the hometown, looking like I'm still the man. I see some epitomes of what it's like to finish last. I wonder what it's like to drop it.